No tak samozřejmě existují těch bodů více, ale pokud se podíváme na body, které mají takový rozsah, že prostě finanční rozsah velkého rázu, tak rozhodně tam patří jednak samotné dotažení integrovaného plánu rozvoje města pod nádražím. To znamená, prakticky už před náma je pouhý rok, jinak valná většina tohoto projektu je spjata s minulým volebním obdobím. Ale ještě větší důraz bych kladl na dvě věci. Jak je všeobecně známo, tak město Chrudim má průmyslovou zónu, západ, průmyslovou zónu sever. Průmyslová zóna sever je víceméně už dnes víceméně vytížená. U průmyslové zóny západ je to horší, tam z 33 hektarů bylo vytíženo dlouhou dobu pouze 7 hektarů. No a určitý obrat nastal právě v minulém volebním období, kdy nejprve teda šlo o firmu německou Freudenberg Immobilien, kde jsme měli jistý pokus získat tohoto investora do naší zóny. Tento pokus z naší strany byl připraven, ale ze strany Němců, ze strany firmy Freudenberg, došlo ke změně vedení a ke zrušení tohoto plánu a tohoto projektu. Nicméně rok poté, to znamená v roce 2013, se rozběhla záležitost mnohem nadějnější a rozsahem daleko větší. To znamená, objevila se tady firma KYB, Chita Manufacturing, jako součást koncernu Kayaba. A ta požádala v podstatě o rychlý odkup 2 hektarů z těch 33 hektarů v západní zóně, s tím, že si optovala právo odkoupit další 2 hektary v budoucnosti do roku 2017. Tato věc se rozběhla, tato věc byla na rozdíl od těch Němců dotažená do konce. To znamená, ze 7 hektarů jsme to zvýšili vytížení průmyslové zóny o další 4 hektary průběžně, teď 2 a 2 v budoucnosti, v blízké budoucnosti. Je to seriózní, kvalitní partner, pokud jsme informováni, pokud máme reference s dobrými pracovně právními standardy, který zpočátku nabízí několik desítek pracovních míst, které mají na konci vyústit v celou 100 pracovních míst v zóně. To znamená věci, které rozhodně potřebujeme. To je otázka tato. Potom bych tam rozhodně zařadil tedy otázku likvidace ekologické zátěže v transportě. Ekologická zátěž v transportě je staršího samozřejmě data, jde o chlorované uhlovodíky, které tam v podobě různých odmašťovadel se postupně vrstvily po celá léta, desetiletí. A v roce 2003 se objevila kontrola pitné vody, která měla příliš velký podíl těchto chlorovaných uhlovodíků a bylo nutno s tím něco dělat. Byl sehnán z operačního programu Životní prostředí, byla sehnána dotace, ale bylo potřeba vyřídit i mnoho věcí, které byly spojeny s majetkoprávními problémy vlastníků areálu transporty. Tahle ta věc byla sice začnutá už před zahájením toho uplynulého volebního období, nicméně nějakým způsobem se zastavila a bylo nutno i v roce 2011 opět rozpohybovat a dotáhnout do konce. A tohle to je skutečně věc, která byla v roce 2011 znova oživena a dotažená dokonce v posledních dnech září 2014. Jo, to znamená, tuhle tu věc považujeme za velmi důležitou, protože jen tak pro zajímavost, v roce 2003 obsahovala pitná voda kolem 300 mikrogramů na litr těch chlorovaných uhlovodíků, což normální pitná voda má mít maximálně kolem 10 mikrogramů. To znamená, takhle obrovské množství bylo nutno okamžitě řešit a likvidovat, což jsme rozhodně provedli a medlešičtí, dřeničtí a další mohou v klidu v tomto smyslu spát, jak se říká. To znamená, tuhle tu věc bych rozhodně potrhnul, znamenala obrovský objem peněz. Dotace samotná byla 167 milionů, z toho 146 milionů byla teda dotace, 167 byly celkové náklady, omlouvám se, opravuji, a těch 20 milionů prostě poskytl Pardubický kraj.
město dalo práci, práci svých úředníků, zaměstnanců. A prostě dotáhlo to do konce s nulovými finančními přímými náklady. No tak tady samozřejmě já jsem předpokládám, že tento téma bude rozváděno všemi volebními stranami. Je to záležitost, která skutečně se povedla v tomto minulém volebním období. A to přitom na začátku to vůbec nevypadalo nadějně. Pamatuju si, jak začínalo to volební období ještě před volbami. Tady byl ministr Vít, Bárta z Věcí veřejných. Byly různé přísliby, ty přísliby byly v zápěti rušeny, zejména za činnosti ministra Dobeše z Věcí veřejných. No a celý ty první dva roky byl značný problém, pak se věci dali do pohybu a skutečně kontakty, které prostě byly uplatněny nepřímo samozřejmě, protože město skutečně není tím, kdo staví, tak se podařilo obchvat jako jednu rubriku zařadit v rámci jednání hospodářského výboru, který se právě konal zde přímo v Chrudimi. Pochopitelně ta role prostě byla jak místního starosty bývalého a poslance Čechlovského, který byl přímo členem hospodářského výboru, tak za sociální demokracii pana Urbana byla výrazná a významná. Nicméně bez jakýchsi podnětů a bez neustálého připomínání sebe sama ze strany Chrudimáků, ze strany chrudimské radnice by to prostě nebylo. Čili věc se nakonec rozběhla, jak konec konců lidé vidí v přímém přenosu teď. Ta první etapa by měla skončit v průběhu prakticky toho roku 2015. Měla by být dotažena do konce, to rozhodně splněno bude, to je už naprosto zřejmé. A pokud jde o druhou etapu, tak tam předpokládám, že v zásadě by měla se rozběhnout rok a půl poté, co skončí ta první, když bude všechno v pořádku. V roce 2017 snad by to mělo se rozběhnout a nejpozději v tom roce 2019 bychom měli být jaksi zkrámováni, jak se říká, i s tou druhou etapou. To znamená, měl by tady být celý obchvat, začínající u Medlešic a končící za těmi rybníčky u Kunčí. Tak rozhodně parkování jako komplexní problém, parkování doprava ve městě, ten patří a jeho řešení ten patří mezi naše priority. Máme ho tam uváděný i v našich programových materiálech, jak se říká, tučně. Je to záležitost naprosto prostě burcující, záležitost, kterou je nutno řešit. Pokud to dovedu zhodnotit, tak město Chrudim je ve finančně konsolidované situaci a je potřeba, aby k tomu neprodleně, bez jakéhokoliv otálení přistoupilo. Těch řešení je několik, pochopitelně existují finančně náročná řešení spojená s existencí parkodomu. Tady bych rád zdůraznil, že parkodum a náklady na jeho vystavení jsou, na jeho postavení jsou, můžou být různé, můžou být různě veliké. Existuje i velmi jednoduchý parkodům, existují možnosti, které jsou, jenom je potřeba prostě zapnout v tomto smyslu mozek, napojit se prostě na příslušné firmy, zjišťovat, jaké jsou možné, co lze dělat a tak dále. To znamená, otázka parkodomu, ovšem to je řád 10 milionů, samozřejmě, to je tato věc. Nicméně existují tady finančně skromnější možnosti, které se týkají zejména jednotlivých sídlišť, to znamená částečně zapuštěná stání, která umožňují danou plochu, která samozřejmě není nafukovací, využít zdvojeně, se dá říct, přinejmenším. To znamená částečně zapuštěná stání v jednotlivých sídlištích, to je druhý řešení. Ale osobně se domnívám, že je potřeba prostě, aby příslušný odborný tým vyrazil naprosto podrobně po jednom sídlišti za druhým, prošel skoro každý metr, když to mám tak říct. A v zásadě ty věci řešil na místě, zjišťoval prostě, jaký možnosti se nabízejí ještě jiné, kromě těch, které finančně znamenají
větší náklady. Pochopitelně na okraji intravilánu lze využít i některé plochy, které prostě už jsou za intravilánem samotným, za zastavenou částí. Zastavená část města může v tomto případě být rozšířena o ty parkovací plochy. To znamená, je potřeba každopádně generel parkování a dopravy celého města, důkladná příprava, ale ne pomalá, říkám důkladná, ale to neznamená pomalá. A je potřeba tuhle tu věc řešit tak, aby už příštím roce, zdůrazňuji slovo, příštím roce, občané pocítili první efekty z tohoto celkového plánu, který je potřeba dotáhnout za 4 roky k znatelným výsledkům. Tak já bych jednak rád zdůraznil, že město Chrudim rozhodně pro něj není sport a zajištění sportovního vyžití a podmínek pro ně nějakou popelkou. Město Chrudim počínaje tímhletím tisíciletím od roku 2001 postupně přebíralo jedno sportovní zařízení za druhým. Nejdřív to byl zimní stadion s veškerým příslušenstvím, pak nadešel šuváděný sportovní SKčko Novoměstské ulici. Potom to byla záležitost, která se týkala sportovní haly Sokolovny, té je v Tyršově náměstí a úplně to bylo k 1. lednu 2011. A na jaře 2012 město převzalo letní stadion AFK. To znamená, jako na městu spočívá teďka značné břemeno, obsluhuje tento servis těch sportovních zařízení, poskytuje výraznou 17-milionovou dotaci sportovním areálům Chrudimi a pochopitelně i dotace sportovním klubům, sportovním občanským sdružením. Čili myslím si, že město nedělá málo, nicméně je potřeba některé věci samozřejmě vyřešit. Rozhodně ukázkou toho, že město si toho je vědomo, je i už uváděná výstavba nové tribuny Novoměstské, která prakticky by měla být v polovině příštího roku 2015 dokončena, která je teda měla by mít rozsah 30 milionů korun, ale očekáváme tak, jak jsme zvyklí, že oproti projektovaným cenám dosáhneme úspory zhruba v rozsahu 25-30%, to znamená, že po této stránce jistě se nám podaří uspořit určité prostředky. A už připomínám, že už na tento rok, to znamená už tato koalice, už tato radnice, na tento rok 2014 vyčlenila 8 milionů pro tuhle tu výstavbu, která začala. Je to prostě to, co se tam má objevit, tak se bude výrazně lišit od současného stavu věcí. Má to být skutečně elegantní tribuna se vším všudy, železobetonové prostě skelet konstrukce, má ta záležitost být spojená i s dřevěnými prvky, s prvky zinkovanými, to prostě to, co vznikne, má být skutečně moderní záležitost, za kterou se město rozhodně nebude stydět. Určitou věc takhle v tomhletom směru, který město nastoupilo už po tom roce 2000, bych viděl dále pokračovat. A snad jedinou věc, o které občas uvažuji, měli bychom si najít vztah a cestu k některým institucím a občanským sdružením, například ke sportovní unii Chrudimska. Tohle to je věc, která by měla být nějakým způsobem vyřešena už v zájmu dobrých vztahů. No tak je tam jedna věc, která je skutečně významná a rozsáhlá a ta se týká zasíťování a prodeje městských pozemků severně od Markovického kostela. Kromě jiných vlastníků tam také město má své pozemky, asi 30 parcel.
To je potřeba dotáhnout dokonce z hlediska zasíťování. Myslím, že stavební povolení by mělo být už na začátku příštího roku. A celá záležitost by měla být nějakým způsobem rozjeta pro to, aby jsme mohli nabízet pro rodinnou výstavbu tyto parcely. Je tam víc věcí, které máme v našem programu. Lze tam nalézt taky otázku onoho majáku, což není žádná zpravodajská relace. To je objekt, který je naproti soudu, naproti policii, kde byl dřív dopravní inspektorát. Tento objekt bychom měli získat po té, co to bude zúřadováno, kde to vždycky chvilku trvá v centrálních orgánech na ministerstvu. Tak my poskytujeme směnou pozemky v nádvoří policie, které nám k ničemu přímo nejsou, a získáváme tím tento objekt. Do tohoto objektu by se přestěhovala potom tedy městská policie a uvolnily by se prostory staré radnice, která by měla skutečně sloužit účelům kulturním, rozšíření informačních účelů, účelů spojených s cestovním ruchem. A zkrátka dobře, tato radnice by měla mít tento charakter. Samotná městská policie, její zástupci se tam byli vedení podívat, prohlídli si důkladně ty prostory, jsou spokojení a rádi by je používali. V žádném případě není možné, aby byla ohrožena plnohodnotný charakter, aby byl ohrožen plnohodnotný charakter naší chrudimské nemocnice z hlediska poskytování zdravotních služeb, zdravotního servisu. My nemáme nic proti tomu, aby se v rámci logistiky, v rámci společných nákupů, zásobování, společné administrativy spojily některé činnosti, už proto, že konec konců je zde společný vlastník. Ale pokud jde o zdravotní servis, tam jsme v tomhletom naprosto neúprosní a v tom případě bychom museli zvažovat podporu i té současného vedení Pardubického kraje, bez ohledu na to, že jde o kolegy. V této věci prostě jsme Chrudimáky, podobně jako kolega Trávníček, tak já, jsme v tomhletom naprosto ve shodě. Není v tomhle žádný rozdíl mezi námi dvouma a prostě v každém případě budeme tvrdě trvat na tom, aby plnohodnotná chrudimská nemocnice, aspoň v tom rozsahu služeb, který je poskytován teď, byla zachována. Rozhodně v této věci se o tom zmiňujeme, opět tučně, jak se říká, i v našem programu máme to mezi prioritami, podobně jako dotažení druhé etapy obchvatu. Tak věc, která je profilující, je naše úsilí prosadit místní hromadnou dopravu pro důchod seniory nad 70 let zdarma. Domníváme se, že v minulém období seniori víceméně jejich životní náklady rostly rychleji, než byla valorizována, pokud se to dá tak nazvat vůbec, jejich příjem, jejich důchody. To znamená, to je to minimum, co město může v této věci pro ně udělat. Navíc je to pochopitelně ekologická záležitost, to znamená, tato věc rozhodně tvoří v našem programu do komunálních voleb jádro. No tak, takový základní vzkaz by asi zněl: volte ty, kteří nepřinášejí do města svár. Je to totiž takhle, město není ani aréna, ani sněmovna, což jedno i druhý někdy vypadá, že mezi tím není valný rozdíl. Město Chrudim, to je otázka práce, do značné míry z dobrých 80% politicky neutrální, založené na odbornosti a založené na týmové spolupráci. Na tom, aby se táhlo za společný, za jeden provaz, jak se říká. To znamená, je potřeba podle mého názoru volit ty, kteří nějakým způsobem jsou schopni dohody, nepřinášejí svár, nerozeštvávají a rozhodně nejrůznější kazatelé, kteří jsou přesvědčeni o své skálopevně, o své pravdě,
tak ti většinou nepřinášejí obcím a městům po delší době nic jiného než zklamání. Většinou ta práce, která nakonec se dočká ocenění, je práce jednotlivých malých kroků, který možná neznějí tak efektně, ale které prostě nakonec nás posouvají krok za krokem dál a dál. No a druhý vzkaz, nevolte ty, kteří i tady v podmínkách městských, komunálních, se pokoušejí věc vyjadřovat v jednoduchých ideologických schématech, protože jeden český politik, nebudu jmenovat, ale možná, že budete vědět, stále žijící, jednou prohlásil, že každý problém má nejméně jedno jednoduché, rychlé, elegantní a samozřejmě nesprávné řešení. Opět jednoduchý ideologický prezentace a jednoduchý ideologický schémata tady nezabírají a nevedou k úspěchu, ale většinou znovu a znovu ke zklamání. Čili podle toho se domnívám, že by se měl volič rozhodovat a podle toho by měl i volit.